Přátelé, já vám přeji požehnaný den. Bůh vám všem moc a moc žehnej. Já jsem dnes sem přišla, abych vám pověděla dobrou zprávu. Dobrou zprávu o tom, že je tady někdo, který vás bezpodmínečně miluje. A ten taky šel za vás a na všechny hříchy, za všechny nemoci. Nacházíme se v období, kdy to není jednoduché. Nacházíme se v období, kdy se hodně šíří nákaza koronavirus. Ale já vám chci říct, že je tady někdo, který už za to zaplatil na kříži. A to je Ježíš Kristus. On přišel, aby vás zachránil od věčné záhuby, aby vám dal věčný život a abyste se měli dobře. Někdy mě lidé říkají, že až budu v nebi, budu se mít dobře. Ale dobrá zpráva je, že ty se můžeš mít dobře už teď. Bůh tak miloval svět, že stvořil tuto zemi a stvořil prvního člověka, který se jmenoval Adam, vyňal mu žebro a učinil z něho Evu, ženu, která se jmenovala Eva. A Bůh řekl Adamovi a Evě, aby si vzali ovoce ze stromu, nevzali, že když si vezmou to ovoce ze stromu, bude to jejich duchovní smrt. První lidé Adam s Evou byli jako bohové, měli boží vlastnosti, nic jim nescházelo a žili v boží slávě. V té zahradě Eden, v této knize se píše, že byl ještě někdo jiný. Byl to Satan, který měl podobu hada a začal našeptávat Evě, aby si vzala to ovoce ze stromu, že když si vezme to ovoce, bude jako Bůh. A nejdřív Eva věděla, že když si vezme to ovoce, že to bude její duchovní smrt a ztratí vlastně spojení se svým Bohem v nebi. Ale had ji neustále obtěžoval a lhal jí tak, že nakonec mu uvěřila a vzala si to ovoce ze stromu, pojedla a dala také Adamovi, který taky pojedl. V tu chvíli se lidé vzdálili od Boha, protože skrze ten hřích už nemohli mít společenství s Bohem. Nemohli zůstat v zahradě Eden. A proto Bůh je vyhnal ze zahrady Eden a my lidstvo jsme se vzdálili od Boha. Skrze ten hřích Adama a Evy vznikla tam velká propast. Kdysi ve starých dobách lidé dávali oběti, dávali desetinu ze své úrody, dávali zvířata, která obětovali na obětních oltářích, ale takový vztah, jako měl Adam s Evou v zahradě Eden, stejně neměli. Bůh poslal desatero boží přikázání skrze svého služebníka Mojžíše, které napsal na kamenné desky, aby lidé měli s ním obecenství, ale takový vztah, jako Adam s Evou v zahradě Eden, lidé neměli. Bůh přebýval ve svatostánku, kde mohli pouze vstoupit kněží, který museli dělat různé obřady. Ale Bůh nechtěl, aby lidé byli od něho vzdáleni a vůbec ani nechtěl, aby šli do zahynutí. V Janově evangelium 3. kapitola 16. verš nám říká, neboť Bůh tak miloval svět, že dal svého jediného syna, aby žádný, kdo v něho věří, nezahynul, ale měl život věčný. Vždyť Bůh neposlal svého syna na svět, aby svět soudil, ale aby skrze něj byl zachráněn, spasen. Bůh vás tak miluje lidi, že poslal svého jediného syna, Ježíše Krista, kterého nechal narodit, proto slavíme Vánoce, nedávno jsme je slavili, pak slavíme Velikonoce, ukřižování Ježíše Krista, protože Ježíš Kristus šel na tuto zem, aby se obětoval za každou z vás a to je úžasné. I kdybyste byli jediní na tomto světě, stejně Bůh Otec pošle svého jediného syna, který ho nechá mučit, který ho nechá trestat, který ho nechá ukřižovat a on stane třetího dne z mrtvých a každý, který ho přijme jako svého pána a spasitele, tak bude zachráněn. Tak vás Bůh miluje, ani si to nedokážeme představit. Ale Boží slovo říká 1. list Janu 4. kapitola, že Bůh je láska. Bůh je v prvé řadě láska a to vlastně dokázal tím, že Kristus za nás zemřel, když jsme byli hříšní. Někdy lidé mě říkají, já nedělám žádné hříchy. Ale pravda je taková, že my se rodíme automaticky v hříchu skrze ten hřích Adama a Evy. Proto každý z nás jsme hříšní.
Proto potřebujeme každý z nás Ježíše Krista pozvat do svého života a učinit ho svým pánem a spasitelem. Jak říká Římanům 10. kapitola 9. verš, vyznášli ústy Ježíše jako svého pána a srdcem uvěří, že ho Bůh vzkřísil z mrtvých, budeš zachráněn. Proto nestačí věřit, proto nestačí chodit do kostela. Můžete chodit sem do kostela. Já jsem kdysi před 22 lety taky chodila do kostela. Ale můj život se nezměnil. Protože jsem musela přijmout Ježíše Krista do svého života. Jak říká Boží slovo Římanům 10. kapitola 9. verš. Vyznášli ústy Ježíše jako svého pána a srdcem uvěříš, že ho Bůh vzkřísil z mrtvých, budeš zachráněn. Proto je potřeba ústy vyznat, pozvat Ježíše Krista do svého života, učinit ho svým pánem a spasitelem. V tu chvíli, když to uděláš, nebo když to uděláte, budou vám odpuštěny hříchy a budete mít věčný život a budete mít jistotu spasení, že dneska, kdybyste odešli z této země, půjdete do nebe. A to je ta dobrá zpráva evangelium, kterou jsem vám sem přišla dneska říct, abyste mohli se smířit se svým Bohem, abyste měli věčný život a až bude čas, abyste mohli jít na nádherné místo a to je nebe, který je připravený pro každého z nás. Možná říkáš, já Boha nevěřím a co říkáte, to není pravda. Ale já vám chci říct osobně svědectví, než skončím. Já jsem byla žena, která jsem před 22 lety zemřela na zápal plic. Já jsem 27 let, možná na to nevypadám, že jsem starší a vypadám mladě, ale je to tak. Byla mě 27 let, byla jsem nevěřící žena, nevěřila jsem Boha, umřela jsem na zápal plic. A víte co, já jsem se setkala s Ježíšem. Lidé to popisují klinickou smrt a že byli v tunelu a viděli velké světlo. Já jsem viděla obrovské světlo, které zářilo ještě víc než tady, co vidím dneska na obloze. A vnímala jsem z něho pokoj a lásku a klid. A najednou jsem slyšela hlas a velice zřetelně, neboj se, já tě zachráním. V této knize, knih, Biblii je napsáno, 365krát neboj se. A já jsem věděla v tu chvíli, že je to Ježíš, protože on je to světlo světa a když vy se setkáte s Bohem, tak víte, že je to Bůh. A já jsem řekla, Bože, jestli ty mě zachráníš, já budu říkat, že jsi živý. A proto Bůh mě poslal na tuto zem. Žena, která v něho nevěřila, najednou jsem uvěřila. Chodila jsem tady do tohohle kostela, ale nenacházela jsem tam Boží přítomnost, kterou jsem prožila v nebi. A pak, až jsem potkala jednoho muže, který mi řekl, paní, nestačí věřit, je potřeba, abyste pozvala Ježíše Krista do svého života, učinila ho svým pánem a spasitelem. V tu chvíli, když jsem to udělala, Bůh opravdu vstoupil do mého života, přišel obrovský pokoj a najednou prostě jsem věděla, že on žije v mém srdci. Lidé, když se se mnou setkávají, říká, paní, z vás je takový klid, je z vás láska, ale to nejsem já, to je Ježíš, který žije v mém srdci. A proto vím 100%, že Ježíš žije. Jsem věřící 22 let, věřím v tuto knihu, Boží slovo v Biblii a vím přesně, že Bůh opravdu žije. A viděla jsem mnoho zázraků, nejenom, že mě uzdravil ze zápalu plic, ale i z tuberkulózy plic, na kterou jsem umírala. A Bůh je ten, který mě opravdu vede každý den skrze svoje slovo. A od té chvíli jsem necítila žádnou prázdnotu, protože každý z nás cítíme prázdnotu. Cítíme, že něco nám chybí a snažíme se to nějakým způsobem vyplnit, ale to je jenom proto, že jsme vzdáleni od Boha. A proto vás chci teď vyzvat ještě na závěr, abyste přijmuli Ježíše Krista do svého života, abyste ho přijmuli jako svého pána a spasitele a mohli jít, až bude čas, do nebe a měli jste věčný život. Ještě než to udělám, chci se vás zeptat tři otázky.
Víte jistě, kam půjdete, až zemřete, protože všichni musíme zemřít. Tak to je. Narodíme se a zemřeme. Víte jistě, kam vy půjdete po smrti? Jsou dvě místa. Je nebe a je peklo. Možná nevěříte v peklo, možná nevěříte v nebe, ale je to tak. A já se vás zeptám, kam půjdeš, kdybyste dneska zemřeli? Víš jistě, že jsi smířen se svým Bohem a dneska, kdyby jsi odešel, že půjdeš do nebe? Pokud ne, chci se s tebou modlit, abyste opravdu do toho nebe mohli jít. Jak už jsem říkala, je potřeba přijmout Ježíše Krista do svého života. Učinit ho svým pánem a spasitelem. Nestačí věřit, je potřeba ústy vyznat. Proto vám chci na závěr vyzvat, abyste se modlili se mnou modlitbou, jakou já jsem se modlila před 22 lety, aby Ježíš mohl vstoupit do vašeho života, abyste měli jistotu, že jste se smířili s Bohem, že vám byly odpuštěny hříchy a dneska, kdybyste zemřeli, já neříkám, že zemřete, protože my nevíme dne ani hodiny, vidíte, co se děje na této zemi, my nevíme, co bude zítra. A proto můžeš mít ale jistotu, že půjdeš do nebe. Proto tě chci vyzvat, aby se modlil nebo modlila tuto modlitbu. A říct, Pane Ježíši, vstup do mého života, staň se mým pánem a spasitelem. Odpust mi všechny mé hříchy, očisti mě svou svatou krví. Děkuji ti, že jsi vstoupil do mého života, že jsi se stal mým pánem a spasitelem. Uzdrav moji duši, ducha i tělo a naplně svým svatým duchem. Amen. Pokud jste se modlili, můžete si být jisti, že hříchy vám byly odpuštěny a dneska máte věčný život. A dneska, kdybyste odešli, půjdete do nebe na nádherné místo, které je pro vás připravené. A úplně ještě na závěr chci vám říct, pokud jste se pro Ježíše nerozhodli, tak přemýšlej, proč ten Ježíš se narodil, proč šel na ten kříž, proč stal třetího dne z mrtvých. Nebylo to proto, že to bylo nějaký účel, že Bůh měl nějaký plán s ním. Proto přišel, proto se obětoval, proto stal třetího dne z mrtvých. Proč řekl svým učedníkům, když stal z mrtvých, dokonce třikrát se jim dal poznat, že on odchází na místo, že jim jde připravit příbytky, které jsou v nebi. A ten příbytek je pro tebe určen. A pokud jste se modlili modlitbu v spasení, můžete si být jistí, až bude čas, že do nebe půjdete 100%. Pak ještě úplně na závěr, poslední věc. Chci vás pozvat na naše bohoslužby. My jsme mesiánsko-židovské křesťanské společenství. Oheň probuzení, můžete se podívat na naše webové stránky a můžete se zúčastnit online bohoslužby, kterou máme buď to na Facebooku nebo na YouTube. Takže mějte se krásně, Bůh vám žehnej a pokud ještě je tady někdo a potřebujete modlitbu, chci se s vámi modlit, chceme se za vás modlit, protože Bůh je Bohem zázraku. Možná lékaři vám řekli, není naděje, možná jste nemocní, ale já ti chci říct, Ježíš je uzdravitel. A já jsem viděla mnoho zázraků, že lidi byli uzdraveni, kromě začali chodit, odhodili berle, byli uzdraveni z rakovin, slepí začali vidět. Víš co, toto všechno je určeno i pro tebe, když přijdeš k Ježíši, jako ta žena s tím krvotokem, jak je popsáno v Markově evangelium, která měla 12 let krvácení. Ale tato žena přišla k Ježíši a věděla, že když se ho dotkne, bude uzdravena. Pokud přijdete sem, budu se za vás modlit a uvidíte, že Bůh se vás dotkne. Takže pokud je někdo tady takový, přijď sem, budu se za tebe modlit. Jinak vám přeju požehnaný zbytek dne a celý rok 2022. Takže mějte se krásně. A naschledanou.